Matěj, středový hráč. Jak dlouho už hraješ? Futsal hraju 5. rokem. A tím rokem. Tak ty byl jsi taky na začátku, you're from the very beginning in 2008. I have some, I had, odpovědět česky. já už jsem měl trošku nějaké zkušenosti s fotbalem, protože jsem chodíval kopat se svým bratrem, který hrál závodně fotbal, takže nějaké dovednosti už jsem měl získané, když jsem začínal s tím futsalem pro nevidomé. Jak to bylo na začátku? Bylo to těžký, jako, protože ty you started from zero, jako tým. Těžké to pro mě bylo úplně ze začátku, když jsem začínal chodit kopat s tím svým bratrem, ale díky tomu, že jsem tam získal už nějaké fotbalové dovednosti, tak potom ten start v tom futsale pro nevidomé už pro mě nebyl až tolik složitý, protože jsem nezačínal úplně od nuly. A pro vás jako tým bylo to těžké jako... Tak ten start určitě těžký byl, jednak proto, že se vlastně nejdřív musela najít nějaká ideální sestava, muselo se poskládat několik ideálních hráčů, kteří by spolu mohli být v nějaké součinnosti, takže určitě ze začátku, než se ta kostra toho týmu nějak stabilizovala, tak to bylo poměrně složité a náročné. A pamatuješ si svůj první gól? No tak, to už si asi úplně nevybavím, ale ono jich za tu mou kariéru zas tolik nebylo, ale na ten první si asi už nevzpomenu, to už je hodně dlouho. A pamatuješ si nějaký moc důležitý gól? Jako... Nejvíc si asi pamatuju vlastně finále České ligy před 2 lety, kdy jsme v posledním zápase porazili pražský tým 1-0 a vlastně nám to pomohlo k zisku toho prvního historického českého ligového poháru, takže to je pro mě takový okamžik nejvýznamnější, kdy prostě po tom gólu jsme mohli se začít radovat a začít slavit, že máme ten první titul v české futsalové lize pro nevidomé. Děláš taky nějaké jiné sporty? Závodně ne, ale pro zábavu, pro radost určitě ještě kromě fotbalu rád bruslím. Bruslíš? Aha. Ice skating? Yeah, skating, yeah, ice skating, yeah. Ale ice hockey ne? Ne. A jak často trénujete? Trénujeme 2krát týdně, v pondělí a ve čtvrtek 1,5 hodiny. A můžeš popsat nějaký typický trénink? Typický trénink, tak každý trénink začíná rozběháním, aby člověk tak nějak dostal ty svaly do provozní teploty, takže je tam nějaká atletická abeceda, pár nějakých koleček na výklus, pak se do toho přimíchají nějaké ty sprinty, potom se běhá ještě s balónem a většinou po tady té úvodní fázi následuje stretching, takže protahování svalů a potom už se přechází na nějaká cvičení s míčem. A pokud zbyde čas, tak ke konci tréninku a pokud je nás taky dost, tak se hraje nějaký zápas v rámci týmu. Děkuji. Prosím, pohybujte se moc rychle. Je to pro hráče nebezpečné? Já si myslím, že pokud se dodržuje... Můžeš čekat, protože tam je moc hluk. Jo, díky. Prosím, jo, a ještě jednou, je to pro hráče nebezpečné?
Já si myslím, že pokud se dodržují ty bezpečnostní zásady, které se v rámci té hry mají dodržovat, což je především tedy to pravidlo VOI, kterým se vlastně ohlašuje obránce, pokud chce začít atakovat hráče s míčem, tak to až tak nebezpečné není, ale také záleží samozřejmě na tom, s jakou vervou do těch soubojů ti hráči chodí a určitě sem tam nějaká nepříjemná srážka třeba se vyskytne, ale nějaké vážnější zranění jsem zatím nezažil, takže si myslím, že ta míra toho nebezpečí není až tak veliká, ale opravdu za předpokladu, že se dodrží všechny ty bezpečnostní pravidla, která se při té hře uplatňují. Byl jsi někdy zraněný? No, byl jsem zraněný, nějaké občasné rozbití čela, to nepočítám, ale jedno takové škarečí zranění jsem měl před 3 lety, tuším to bylo, jsem si zpřetrhal vazy v kotníku, takže to bylo hodně nepříjemné, to jsem potom stál 3 měsíce, léčil jsem to a od té doby ten kotník už není to, co býval, takže to bylo takové nepříjemné, hodně bolestivé. No. Teď je to těžší pro tebe, bojíš se? Je to... Ne, že bych se bál, ale momentálně je to teďka v té fázi, ono to ty zhruba 2 roky bylo celkem v pořádku, ale teďka jsem si to vlastně na tom posledním turnaji, který jsme odehráli taky tady v Bučovicích, tak jsem si ho zase trošičku dorasoval ten kotník a od té doby si ještě nedal úplně do pořádku, takže ne, že bych se bál, ale nemůžu jít do toho fotbalu naplno tak, jak bych chtěl, protože prostě cítím to, že to není v pořádku, že se na ten kotník nemůžu spolehnout a jako ve spoustě věcí mě to limituje. No. To potřebuje čas. Ne? Doufám, že jo, že čas to spraví, když mi říkali už tenkrát po tom velkém zranění, že už to jako nikdy nebude na 100%, že už ty vazy nikdy nesrostou tak, aby drželi jako ze začátku, takže možná, že už se s tím budu tak nějak potýkat pořád, no, ale tak prostě to se nedá nic dělat, ke sportu to patří, no. No, držím palce na to. No, děkuju. Prosím tě, co byl největší úspěch týmu? Největší úspěch týmu? No tak já si myslím, že určitě se tam dá zařadit vlastně zisk 2 medailí z posledních mezinárodních turnajů, které jsme absolvovali v německém Chemnitzu, kde jednou jsme vlastně přivezli stříbro a po druhé tuším bronz. A já si teda cením i, byť jsme se neumístili medailově, ale cením si i té pozice na tom posledním turnaji, který jsme pořádali my tady v České republice, protože z toho osazenstva, které tam bylo, z těch týmů, které přijeli, bylo nás tam vlastně celkem 6 a my jsme skončili 4., ale vzhledem k tomu, jak kvalitní soupeři tam byli, tak já osobně to považuji za úspěch, i to 4. místo pro náš tým, za velký úspěch. A čeho bys chtěl s tímto týmem dosáhnout? Chtěl bych určitě dosáhnout na těch mezinárodních turnajích, kterých se už celkem pravidelně účastníme, tak bych určitě rád dosahoval pravidelněji na ty medailové příčky. Zatím jsme těch medailí až tolik nevyhráli, většinou končíme třeba těsně pod těmi medailovými stupni, takže bych si určitě přál, aby jsme tu sbírku medailí rozšířili a hlavně, aby jsme taky od někud někdy přivezli medaili zlatou, to bych si moc přál. Nebo stříbrnou. Prosím tě, ještě jednou, jak se orientuješ? Takže vzhledem k tomu, že jsem spíše útočící hráč, tak se orientuju
především díky navigátorovi za bránou, který vlastně, pokud se ta hra odbývá v útočné třetině, tak navádí ty útočníky, aby měli přesný pojem o tom, kde se nachází brána a kam mají případně zakončovat. A pokud se ta hra odbývá ve středním neutrálním pásmu, tak tu navigaci zabezpečuje vlastně další navigátor, který stojí na půlce zhruba toho hřiště a udílí ty pokyny hráčům v té jeho střední části. Děkuji. Co se ti na futsalu pro nevidomé nejvíc líbí? Nejvíc se mi na něm líbí asi to, že můžou nevidomí provozovat plnohodnotný kolektivní sport, protože většina těch sportů pro zrakově handicapované je založených vlastně spíše na individuálních výkonech, což je například plavání, cyklistika, a těch kolektivních nepočítám-li golbal vlastně moc není. V podstatě bych řekl, že asi neznám ani žádný jiný, kromě golbalu a futsalu pro nevidomé, takže největší plus podle mě tkví tady v tom, že člověk může být součástí nějakého týmu, že může spolupracovat a kooperovat s větším množstvím lidí, a pak samozřejmě je to určitě dobré i v tom, že to je opravdu sport, kde se člověk hodně pohybuje, kde musí hodně běhat. Myslím si, že to přispívá i k takovému tříbení nějakých orientačních smyslů. Člověk se musí hodně rychle orientovat v prostoru, musí poslouchat spoustu věcí, vnímat mnoho různých situací, takže si myslím, že to obohacuje člověka i tady v těchto ohledech. Děkuji. A co je ve futsalu pro nevidomé nejtěžší věc? Podle mě nejtěžší dovedností je asi vedení míče, protože to je v podstatě alfa a omega všeho dalšího. Pokud člověk prostě ten balon neumí kvalitně a rychle vést, tak v podstatě nemá šanci tady v tom sportu, potažmo v nějakých těch soubojích s obránci nějak výrazněji uspět, takže já si myslím, že ta stěžejní dovednost v rámci toho futsalu je určitě vedení balónu.